Zdarec, vítám vás u svého prvního videa na tomto novém kanále, já jsem Madboy a tohle je takové menší informační video, co se bude dít na tomto kanále, jak to tu bude probíhat a jaké hry budou vycházet. První, jakoby, já tady mám napsaný na papírku, o čem bych chtěl mluvit, a první téma je jakoby programy, které budu používat k nahrávání. Nahrávat obraz budu, nebo prostě hry a takovýhle, pomocí Frapsu. Fraps určitě všichni znáte, takže nemusím vysvětlovat. Zvuk jako na informačky a takovýto. Budu používat Audacity, taky velmi dobrý programek, a na renderování a takovou tu větší editaci Windows Movie Maker, a opravdu na menší, fakt menší editaci Sony Vegas Movie Studio Platinum, pokud se nemýlím. 12 samozřejmě. To by byla jedna ta kategorie. Druhá, máme tu hry, které budou vycházet. Budu především dělat takoby gameplaye, ale pokusím si nějaký ty let's playe. Hry můžete očekávat takový ty starší, ty novější zatím moc ne, z důvodu nevýkonného počítače nebo notebooku taky. Možná si říkáte, jestli tady vyjde Minecraft. Ne, to vás musím zklamat, tady na tomto kanále neuvidíte v životě Minecraft. A když jo, tak za hodně blbých podmínek nebo jednou Minecraft. Ale já jsem si jistý, že tady nebude. Tak, jak to jako bude, podle čeho se jakoby budu řídit? Já se budu řídit jakoby podle komentářů, protože já bych byl rád, kdybyste mi do komentářů napsali, co bych měl zlepšit, co bych měl naopak ubrat, jak všechno takhle jakoby by to mělo probíhat a tak dále. Já doufám, že se vám budou líbit moje videa. Pokusím se je dělat co nejkvalitnější, aby se vám líbily co nejvíc. Tak a já bych neměl už co říct k této informačce, jenomže to, že jo, no nevím, to je nic, já to řeknu snad někde jinde, pokud si na to vzpomenu, vždycky to zapomenu. No nic, takže já se s vámi loučím a uvidíme se u dalších videí, takže jo, zatím čau.